začínat, dobré. Začne tady rychlo, co se stalo, tak... Když jsem točil druhé video, nám to zašlo kalendárného adventára. Akorát s tím, že jsem neprepěl... na toto. Já jsem tam prostě nechal... kameru na full screen. Celé video vidíte iba mňa. Já jsem to zabudel. Já jsem taký strašný kok, ale... Tu máte aspoň tu prvú časť videa, kde to mělo být na full screen. Takže zdarám, že dneska tady máme další video. A ještě predtým, než vůbec povím, co je, tak aby se budel. Tak si otevřeme další okénko, druhé. Takže kalendárnem adventári. Kde tady motorka, prosím tě. No čo, říká se tak, že co bylo v minulosti úspěch. Minecraft, nehrál se to 4 měsíci či kolko. Možná tak půl roku. Dneska to hrajeme. No máme tady wafle, no. Co jsem dneska spravit, tak je to, že začneme novou sériu, keďže dobré, to jim pomůže dost. Prostě věci, co budeme točit, protože samozřejmě není co nám točit, takže jim to jim pomůže. A je Slime Fun Survival. Tak, vidíte, byl tady reset. Máte asi minulé, jako minulé, co jsem tady skufil, skufil se to točil. Počuje tak je parádný, oni jsme pozměk měli tady. To bylo krásné. No prostě si vybral zrovna toto a namísto toho, že jsem pokračoval s Vablokem, tak je to, že na Vabloku by se musel rozmýšlet, že co tam přijde další. Tady je na začátku, takže tady mám jasný objektiv, co mám robit. Tady je to pro mě lehčí. OK, co začneme, takže samé najdeme krásné místečko. Na kterou matěr za 5 sekund, prosím a teleport. Jo, vy jste čerec, šasraný, ale já tak strašně neznáším tyto drble survivale, prosím tě. Kde to vypadá takto, povedz mi, co to je? Je to strašné za to namodované survival do riti. Já mám nápad. Hej, víš, nakonec jsou ty mody parádné. Ježíš, toto bude super. No tu mě napadlo to, že jsem si ten barák postavil na té obrovské hory. Po té obrovské hory, která tam byla díky tým módom. Tam byla ta obrovská hora. A tam jsem se postavil barák. To byl ten geniální nález, co se to mi nepovídalo. Tak, asi to bylo to video, to je minutové, prvé, druhé. Takže tak vidíme se u dalšího pártu. Rozestavil jsem tam ten baráček, hory. To je celé, uvidíme se dalšího pár, tu dovidenia.